Ráďo, prosím tě, já jsem teďka nějakou dobu, nebude, nebudem říkat, že to je měsíc a natočil žádný video, potřebuji banger. Já ti zřídím content, já udělám cokoliv pro views, kámo, já jsem závislej. Točíš to? Točíš to, kámo? Točím, točím, pojď, věř mi. Něco epického, koukej. Yes, stalo to za to, kámo. Bylo to výborný, skvělá práce. Let's go. Ráďo, prosím tě, dneska... Aspoň se rozhřál, musíme natočit virální obsah. Máš rád TV Twix? Miluju TV Twix, to je můj nejoblíbenější YouTube kanál. To je skvělé. Budeme přestírat, že jsme prostě TV Twix. Budeme teďka na opuštěnou planetu. Tohle vypadá jak Teletubbies svět, kámo. Je to velmi pozitivní svět a věř mi, bude to ještě pozitivnější. Samý tyčičky a stromečky. Sadím si, že to bude celou dobu takhle stejně. Já jsem nevzal baterku, kámo. To prčic. Tak se vracíme. Hele, myslím si, že baterku nepotřebujeme, ono to je ještě taková tma není. Každopádně tohle je... Jo, tady je celkem světlo, okej. Okay. Takový menší opuštěný baráček, je to hezký, že? Takový pozitivní tady. Když chceš něco říct ještě do videa na začátek? Ahojda, já jsem Ráďa a dneska se jdeme podívat na nějaký roztomilý věci v tady tom světě. Tohle je Rusko, kdyby vás to zajímalo. Je to tohle nejpozitivnější část Ruska. Jdeme se podívat, kámo. Ráďo, poslední věc. Tady tohle je jak z filmového klipu. Prostě běž doprostřed a zatverkuj. Aha. Já to natočím. Jak se tverkuje? Něco dělej. To je ono. Co to je za zvuky tady v pozadí, kámo, nic neslyším. Já vůbec nic neslyším. Prosím tě, Ráďo, další věc. Nemáme dost kyslíku. Jo, vlevo dole máš bar. Nechcem jít tudy? Tímhle směrem, že bychom teďka zašli. Můžeme. Já nevím, že se tady z nějakého důvodu líbí. Okay. Myslím, že tady budou nějaký pozitivní věci. Je tady světlo, to je hlavní pro mě, podle mě. Je to tady velmi pozitivní. Přesně jak u tohohle usínám rád každý den. Jo, kam to je ten ambient přesně na usínání, no. Ale zatím jsme nic nepotkali, prosím tě. Dlouhá rovná chodba. Očividně neměli bychom tady být sami, jo, ale nemusí se bát, nebude to žádná tragédie. Tady nemůžeme, prostě jdeme zpátky. Neměli bychom tady být sami, super, najdeme nějaký kamarády tady, pozitivní, hezký. Samozřejmě. Mám kostru. Počkej. Spooky, natáčej to. Kostra. Ráďo, obou nám táhne na 30, já jsem hrozně rád, že... Omletka, kámo, omletku, počkej. Kámo, nedívej se, počkej. Neříkej, netěj nic. To je ono. Aha. Jeden obsah. Jsi v pohodě? Je, content. Jo, neměl bych bejt? Jo, bacha. On působí, že tě nemá úplně rád. Kdo? No, za tebou, ty se to nedíváš? Já nic nevidím, kámo. Ne? Ne, já se nedělám srandu, já tady fakt nic nevidím. Ale úplně v pohodě. Hele, obsah máme natočený, máme ještě 40% filmu. Pojďme, musíme počkej, blob, kámo! Vem to, vem kameru. Jsi tady? Vem kameru, dropuju. Kde jsi? Já nevím, já tě ne... Dropuju jsem kameru. On je neviditelný, já pro ní běžím, To lezli. On mě pustil. Jako, hele, mám natočený něco. Ten šnek ti stále pro nás sleduje. Fakt? Ne. Jo, ale je pomalej, ale budeme v pohodě. Stačí nám tohle jako content, jdeme zpátky. Já bych možná ještě neriskoval, hele, je to první den, chceme, přece jenom, máme tady 3 dny. Bacha, blop, oš, kamo, ale proč tak rychlej? Zdrhej. Já se snažím, kámo, dropni ale kameru. Jsem v něm. Dropni kameru. Dropnul jsem. Všechno pro obsah. Ale kámo, on nevypadá, že by mě zabíjel, on jako je jenom otravnej. Jo, hele, mám kameru. Dobře, možná se trošku dusím. Nice, jsem venku. Let's go, hele, je čas jít ven. Radně nějakou epickou reakci. Oh, můj bože! What the fuck? Kde je kamera? Mám jí v ruce, ale kurňa. Pustí, rychle. Blob, pouštím. Pojď bez tohohle pryč, ty jsi naživu ještě? Jsem naživu, jsem úplně v pohodě, jenom jsem trošku v blobu. Jo, dobrý, jsem venku. Kamo, musíme vypadnout, hele, máme 0% filmu. No, to ještě kudy? Já nevím kudy, já teďka nepanikařím. Oh, můj bože, co je zase tohle? Už nemáme kameru, tohle už není profit. Já zdrám. No to je super, počkej, vem aspoň kameru sebou. Ne, já nemůžu, tady je pavouk. Au, hryznu mě do zadku. No to je skvělé. Máš kameru ty? No kameru mám, ale není to úplně pozitivní. Jo, našel jsem schody. Já odlakávám toho pavouka, kámo. Let's go, hele, kup mi čas, zatím všechno v pohodě. Okej, pavouk zdrhnul a nevím, kde je. Já jsem našel cestu zpátky, oh můj bože, kámo. To je jedno. Content už je. Dochází mi kyslík, je mi zima, já si povalím dom. No kámo, pojď dom, jako jestli víš kudy, já se pro to můžu vrátit, já jsem našel ne, cestu. Já už jsem venku, já už jsem na lodi. Ty vole, to je informace, kterou mi musíš předat efektivně. No dobrý. Pressure, prosím tě, nebudu spěchat, ale já třeba napočítám do 10 a... Ne, kámo, kyslík ještě máš. Já, hele, tady máme tady kolegu, jako mohl bys toho trochu urychlit. No, to vypadá, že asi to bohužel vedry nestihne. Kámo, přestaň, já už tam skoro jsem. Nechci ještě jít pomalej, myslím si, že se to opravdu hodí do týhle. Já jsem zapomněl trénovat kardio. Ne, já si srandu. Pardon, tohle už je ohrané. Ale pojďme.
Máme výborných 100% filmů. Prosím tě, oba dva jsme v tom filmu úplně děsně řvali. Já očekávám, že to bude velmi kvalitní obsah. Yes, yes, yes. To se naše uška a hlavně uška diváků na SpookTube užijou. Kamo, já to nebudu stříhat. Máme doufám nějaký AI, co to zastříhá za nás. Samozřejmě, že máme AI, co to zastříhá na nás. Je rok 2030. Jo, díky bohu. Podívej na to, Magi. Nula práce. Naprosta. Ale jenom chci říct, ještě předtím, než se na to koukneme, být YouTuber je fakt těžký. Je to náročný. Je to náročný. Velmi těžká práce. Počkej. Oni to rádi. Nice, to fungovalo. Jo, ale už máme 40 zhlédnutí. Prej mám dobrý outfit. No. To je nádherný outfit. To bylo hrozný rádi, prostě za tohle. Kámo, to byl taneček. Zamysl se nad sebou. 180, 200 views, kámo, my jedem. Koukej, ty jsi neviděl toho šneka za sebou? Ne, já ho tam neměl. To je ono, ale. Ty jsi tady pro content. Tohle je fresh. Ježišmarja, 400 já ho fakt neviděl, kámo. Celou dobu šel za tebou, no. Ale, skvělý je, že už... Tak to je skvělej content, ale. Bába, tady tohle byl banger. Ale lidi, co nám vůbec tady píšou? Zajímalo by mě, z čeho jsou vytvořený. Zombie vypadá jako šnek. To jsou. Jako student medicíny oceňuju detailní anatomii kostí, ne? Hele, je 1100 zhlédnutí, ale neřekl bych... Nebylo to úplně zlý. Jo, kámo, teď to byl ten, ty vole, to byl dobrý konec, že? Byl skvěle, 1185 zhlédnutí, což nechci znervozovat, máme ještě 3 dny, protože každý den musíme minimálně něco takového natočit. OK. Ale čas jít spát. To jsou vysoký standardy, ale v pohodě, já mám implantát na srdíčko, takže se nebojím. Budu hned vedle tebe. Strachu. No, to je roztomilý. Budíček, vstávačka. Vstávat. Jdeme. Máme krásný den před sebou, minulý den, naprostá katastrofa, 1100 zhlédnutí. Co, katastrofa, kámo, počkej, to je náhodou skvělý, ale já si beru baterku, já vezmu dvě baterky, fuck it, kámo. Já to teďka se už natačil, jo, 3, 2, 1, hodíš intro? OK, takže já zdravím všechny fanoušky z Spooku, mé jméno je Denny a vítám vás u další výpravy do Urbexu, našli jsme teďko speciální opuštěnou budovu v podzemí Německa, no, to není ono. Dobře, musíme dolů. Urňa! Znova! Rádio, tady se nedá jako bohužel mazat. A my tam je, hele, počkej, magický trik. Počkej, hodíš to jako, chcete vidět magický trik? Ne, počkej, to musíme, no dobře, tak jo, dámy a pánové, chci vám ukázat magický trik, jo. Ještě jedno, tak je 3, 2, 1, teď! Dámy a pánové, ukážu vám kouzlo, které nepochopíte. Počkat, kde to jsme? Jinde, že? Rádio, tady zněl hodit tu reakci. No být šokovaný, že jsme se dostali do takového prostředí. Jo, to bych na thumbnail mohl, že? No chodem, thumbnaily si pak bude moc kupovat, kámo. Dobře, to je užitečný. No, každopádně je to trochu jiné prostředí, asi musíme tam tím směrem. No tak jo, co tady najdeme? Zůstaj, otevírej ty dveře. Zajímavý stroje, okay, to je pro nás. Jo. Zatím nuda docela, žádný content tady nečichám. Připrav si potom svůj party popper. Jakmile najdeme první monstrum. Já ho, kámo, on je na jedno použití, já to nerad říkám. Mám ještě jeden, úplně v pohodě. Je tam bachance, nebo co to bylo? Oj. Reakci, rádio, hodin tro. Dobrý den, dámy a pánové, aktuálně mě tady se snaží au, já jsem mrtvej. To mě neříkej! Probiť, Baxi. Ty za ní ten party popper, víš, jak byl drahej? Ty vole, on je furt tady. Takže zdravím lidi, vítám vás opět u nového videa. Jsem tady dneska se svým speciálním kamarádem. Za tebou. Já vím, že to říkat, jo, nejsem úplně. Kdyby tě to zajímalo, pořád jde za tebou, kdyby jako si chtěl uklidnit, jo? Počkej, jak to víš? Já vidím. Jak je daleko? Od stupnice 1 až 10? Myslím si, že teďko bude na začátku těch schodů cca. Na začátku? Jo. Počkej, a když to je nelegální move, to ani nemůže pronásledovat. Já si myslím, že může. A jakým směrem mám jít teďka dál? Jo, teď jdeš, jako, jestli se chceš vrátit, tak teď jdeš dobře. Ano, ideálně. Třeba dobře mě ubudal. Bylo to, hele, na pro content cokoliv. Doufám, že udělal si skvělou práci. Všechno jsem počul. Děkuju. Akorát příště, prosím tě, já to nechci říkat, jo, jako samozřejmě tohle náš první den na práci, málo emocí se do toho dal. Jo, ne, opravdu málo emocí. Jako, já si musím zapamatovat, že jsem herec. Prostě představ si, že jsi prostě strašidelný pozici, jo, chce tě někdo pobodat. Jo, musím do toho dát srdíčko. No jako jestli to takhle bude pokračovat, já nevím, jestli budeme pokračovat, Vedry, já jako, se máš kontrakt na rok. Ale jako můžeme si promluvit se šéfem. No. Ne, nechci mluvit se šéfem. Máme hotové video, pojď se podívat. Jo, jsi hvězda tohohle videa. OK, takže já zdravím všechny fanoušky z Spooku. Mé jméno je Denny a vítám vás u další výpravy.
opuštěnou budovu pod zemí. Ale nevíš tam moc slyšet, ale je dobrý. Hezký kat, podívej. Jako, to jsme začínáme jako youtubeři. Počkat, kde to jsme? Teď měl tady. OK, polep to. Jo, sorry. Dobrý, výborný. Kámo. Hele, líbí se mi, jak jsi tady dal ty emoce. Zatáčej to. Dáš tady hodně emocí. Jo, děkuju. Ty vole, tohle bylo dobrý, kámo, tenhle záběr. Ne, ono to skončilo moc rychle. Tisíc zhlédnutí, hele, jako mohlo... Nám došla baterka, no, jsme se na začátku vykecávali. Jo. Ale, máme ještě... dosáhli jsme našeho cíle pro dnešek. To je pravda, hele, zbývají nám ještě... asi dva dny, takže dobrý, hele, můžeme jít spát. Zítra musíme dát jenom 800 views a chillujeme. Dobro, 200 babek, hele, musíme hlavně, já jsem ti vyžral ten tanec, musíme ten tanec nějak využít. Co? Koupil klapku? Ano, koupil jsem klapku. Dobře. Já mám hroznou vizi. Prostě příště, až ta psychopatická ženská tě bude pronásilovat, bude tě chtít podat. Musíš se zastavit a cvaknout to, jak ve filmu. Dobře. OK, dám ti to tady. Jo. Provedu. Můžeš mi vysvětlit, co jsi ještě koupil? Nevím, to zjistíme. Ale víš co, vem si to. Tím můžeš healovat, kámo, to je dobrý. OK, jo, takže to je heal. Počkat, první klip natočíme, nějaký? Mhm. Takže nacistická továrna poprvé, jdeme na to. Já jsem hrozně rád, že v téhle hře jdou mazat videa. Já budu za tebou celou dobu, budu vlogovat. Já to budu tankovat, já mám připravenou klapku, když tak. Oh, hele, je tady nějaká potvora. Počkej, takže potvora poprvé, klapka. A zdrhla, tamhle zdrhá úplně někam do hajzlu. A počkej, máme tady ještě hlavu. Taky natoč, tak natoč tohle. Koukej. Wow, hlava, kde jsi to našel? Na zemi byla hlava. Tady, počkej. Oh, polep ho. Mám ho, klap. Radě, tohle je Fever Dream. Potřebuju, abys udělal nějakou větší akci. A pojď sem, kamaráde, pojď mě obejmout. Pojď k tačkovi. Jo, můj bože, je tady něco velkýho a hnusnýho. To je skvělý, počkat, lidi, našli jsme šneka. Je tady zombie šnek, počkej. A Radě ho půjde. Poprvé, klapka. Radě, prosím tě. Jo, to je ale prostor, textura, koukejte na něj ze všech stran. To je majestátní. No, tak dobrý, no. Tak hele, já bych řekl, že tohle je peak contentu, co ty na to? Lidi, jsme u dalšího videa. Počkat, on není za mnou? Jo, aha, je tady. Je přímo za tebou. A ten vypadá, že jenom křičí. Jo, takže... hele, musíme jít trošku hloubic. Máme 34% ještě. Nebudu tě lhát, máme 29% filmu a s tím nemám vůbec nic. Máme takže... rádu skvělej content, au! Jak nás to... Dropuju kameru, velké špatné, toč! Ó, můj bože! Rychle! Au! Toč. Žiješ? A ne, žiju, zdrhej! Au! A jsem mrtvej. Ne! Prvá, co udělal ten týpek? Šišmarja, to bylo hrozný! Co to bylo? A co kamera? Zachránila se. Prosím řekni, že máme zachráněnou kameru. Bojím se, že ne, kámo. To nám nemůžou bojím dělat. Bojím se, že kamera... Náš kanál nikdy nepraskl. Eventuálně jste přestali dělat videa. A do konce svýho života. To byl mit. Náš život byl mit? Ne. A byl to zlej sen, okej. Okay. Uf. Byl to celý jenom zlý sen. Takže to můžeme zkusit znova, jej. Radě, hrozně jsme selhali. Tohle byla katastrofa. Jako, Jestli byste chtěli vidět další, hoďte like. A běžte zkontrolovat video kanál, určitě tam taky něco pojďme točit a zatím čus. Čus.